And now I will just glide and listen the sound of the gliding. It's very nice. I will come now. Get the gliding. Kolik si platil dopravu? Kolik si platil dopravu? Nerozumím. Shipping. 10 euro. 10? Jo, 12. 12? Jo. Pále, 12! 12 euro. To by se vyplatilo koupit dva, dá to na půl. Takže 65 euro. Ok, no more battery. Thank you very much. Jestli by to teda pustilo, že mi to bude rozměrně. Ale tak to bude mezi náma. Bude mezi náma. A tohle si tam už nespočítá. Where is your friend? Spotřeboval jsem 2000 baterky, jsem spotřeboval 300. No super, tak ještě můžu letit další 2-3 kiláky a potom už se vrátím. Dobrý.